Martine, jak jsi to viděl? Myslím, že jsme vstoupili do zápasu velice aktivně a ambiciózně. Soupeře jsme většinu času zatlačili na jeho polovinu. Myslím, že jsme docela slušně kombinovali na to, že jsme divizní mužstvo. Vytvářeli jsme si takové závary, pološance, byly tam i nějaké šance, které šly proměnit. Pro mě vznikl v hlavě pocit, že jenom otázka času, kdy dáme gól, a tak jsme na ně čekali, až jsme sami gól dostali. A když jsme čekali, že vyrovnáme, tak jsme dostali druhej. Soupeř, bych řekl, že vytěžil asi maximum z toho z průběhu prvního poločasu. Jsme ještě těsně před poločasem jsme měli další golovou šanci. Hlavou z malého vápna to jsme znova neproměnili. No a půlce bylo jasný, že to bude pro nás složitý otáčet stav 0-2. Přesto jsme věřili, že když zatlačíme a nenecháme je breakovat, protože oni byli nebezpeční především vepředu, ti dva hráči, Jakubov a Pikl. No, a tam jsme měli problémy s tím, aby jsme dostoupili. Potřebovali jsme, aby nebrejkovali, aby jsme se usadili na jejich půlce a nemuseli běhat bazény 80-metrový zpátky, tam zpátky. My jsme měli sílu na ofenzivu, tak jsme ve skrytu duše jsem doufal, že bychom mohli to minimálně splichtit, ten zápas. Pak ještě jsme měli vypantus jednu šanci, to jsem měl na hřiště velikou. Šli jsme sami na bránu, zase jsme neproměnili, já jsem potom musel střídat pro svalové problémy, takže pak jsem neviděl, když jsme snížili na 2-1. Ale viděl jsem už takový ten už závěrečný náš tlak, kdy už trošku chaotický, neměli jsme ty útoky připravený, ty míče do 16 lítali chaoticky, jak jsem říkal, no a soupeř nás potom celku logicky potrestal pěkně sehraným breakem a za stavu 3-1 bylo rozhodnuto, nic na tom nezměnilo, ani to, že jsme v poslední minutě korigovali na 3-2.